Zdar děcka. Nevíme jak vy, ale když my cestujeme, tak se neradí vracíme stejnou cestou. Ale do města Paxe jsme se museli vrátit po stejné cestě, protože jiná cesta tam prostě není. A byli jsme v té oblasti 4000 ostrovů a zpět do města Paxe je jedna cesta. Každopádně stopování je tady velice těžký, ale teďka nás vzala skupinka z Thajska. Pohostinní hosté, jedoucí ze svatby. Pohostinní hostiní. Thank you so much, thank you Thailand. Coping cup, coping cup. Coping cup. Coping cup. OK. A vzali nás iceberkem a prostě jsme se tady všichni vešli. OK, thank you so much, God bless. And please say hello to the newlyweds. Okay. Thanks to them we have arrived. Thank you, thank you. Thank you. Bye bye, bye bye, bye bye. Stopování v Laosu je celkem náročné. Většinou jedeme na korbách. Tady nám zastavil pán, který už měl korbu dost plnou, ale i tak nás vzal. Máme teď malou zastávku. Já bych vám chtěl ukázat, jak funguje takový kaučukovník, tedy přírodní guma. Tohle je strom, kaučukovník, který se takto nařeže, úplně tu gumu, a tady kape ten kaučuk. A z toho se potom vyrábějí pneumatiky. Merci beaucoup, c'est Oud, Van, Léon, Lucy a ti nás berou směr Salavan a pracují pro mezinárodní organizaci, která se zabývá poskytováním zdravotní péče tady v Laosu. Donc vous travaillez pour une organisation qui aide les gens ici à Laos avec les santé, avec les projets de santé. Voilà. Quel type de projet, par exemple, vous faites ici? Alors, pour, par exemple, pour le problème de malnutrition, on fait des activités agricoles, élevage de poissons, criquets, planter des arbres fruitiers, comment mieux cultiver le riz. Mais on peut dire ici, alors, vraiment, il n'y a pas beaucoup de faim. Il y a un peu de malnutrition, mais ce n'est pas vraiment comme en sévère. Afrique. Oui, oui, oui. Pas de malnutrition sévère. Sinon, dans nos autres activités, on fait aussi tout ce qui est construction de toilettes, parce que la province de Saravan est une des provinces avec le très peu de toilettes. Donc on participe à la construction des toilettes avec les villageois et on installe aussi des systèmes d'eau pour qu'ils aient de l'eau toute l'année. Ok, parce que vous parlez des toilettes et des maisons, il n'y a pas de toilettes en maison? Non, ils vont dans la forêt. Ok. Ouais. C'est comme ça. Donc aussi, c'est pas seulement la construction, c'est aussi l'éducation. Oui, oui, oui. Ouais. Pour la santé, la prévention. Ok, merci beaucoup. De rien. Et bon courage dans la vie ici à Laos. Merci beaucoup. A co říká Johanka? Dobrý. Johanka říkala, že bych se měl vrátit k mé práci pro mezinárodní organizace. Dřív jsem pracoval pro Světovou banku v Africe. A Johanko, ty bys chtěla potom bydlet takhle v nějaké rozvojové zemi se mnou, kdyby tam pracoval znovu? Ty to chceš na kameru, že? Ne, tak já se ptám normálně, to je rozhovor. Jo, tak chvilu. A Johanka říkala, že i pro ty děti by to byl zážitek. Jo. Takže děti, práce v Africe? V Africe ne. V Africe, v Asii? V Asii, jo. V Asii. A nebo v Jižní Americe. Tam by se teda líbilo mě nejvíc úplně. Jsi se vers Vietnam. Vietnam vers La Laye border. Ok, voilà. Merci, merci. Bonne chance. Ok, ciao, ciao, ciao. Bye bye. Bien enchanté, ciao, ciao, ciao. Tak, jsme ve městě Salavan, směřujeme k vietnamským hranicím a už tady moc aut nejezdí, tak vám můžu říct, proč vlastně nemáme auto, proč jsme si nepůjčili auto a proč jdeme stopem. Totiž, když si půjčíte auto v Thajsku,
tak nesmíte vyjet s tímto autem třeba do Laosu, do Vietnamu nebo do Kambodže. Takže to je pase. Když si tam koupíte motorku, tak s tou motorkou taky nesmíte projet přes hranice. Naše šance tedy je dojet stopem do Vietnamu a tam si koupit motorku a procestovat Vietnam na motorce. Není to tady prostě například jak loni, když jsme cestovali po Africe, tak jsme si půjčili auto v Johannesburgu a jeli jsme do Botswany, do Zimbabwe, do Mozambiku, do Svazijska. Tak tady to prostě nejde. Nejde přejet hranice s půjčeným autem, nejde je ani přejet s motorkou, kterou byste si koupili. Je to tady trošku komplikovanější. Tak už byla skoro tma a mysleli jsme, že nikdo nepojede, ale tohle je pan Vilajsak. Thank you so much. Děkujeme. A vzal nás až skoro k vietnamské hranici. Byli jsme pod tmě, horama, žádný auta, nic, úplně taková mystická cesta. A jsme tady, tady je občerstvení, super, děkujeme. Thank you. Vlastně jsme vůbec nevěděli, kam dojedeme nebo kam pojedeme, protože komunikace je rukama na hama. Thank you. A prostě jsme jeli a dívali jsme se na mobil, na mapu, kam jedeme. My nemáme totiž v mapě, tam nejsou názvy, to je celkem obtížný tady, protože na té mapě jsou buď to jenom místní názvy a těm znakům nerozumíte. A nebo je tam třeba jenom jedno město a pak 100 km nic, no. Takže nakonec je tady město a dobrý. Musíme vás upozornit, že tady jsme v horách, OK? Je tady chladněji, Johanko? Mám fustky. Tohle vypadá opravdu skvostně. Mám to moc rád, tohle je bambus. Nemohla bys mě, Johanko, vypěstovat toto doma taky? Na zahrádce? To je bambus, ale. Dobře, ale budeš mít jinak, nepoznáš klíček od klíčku. Pardon? Johanka má hlášku? Vždycky říká, je s ním na dovolenou a poznáš a poznáš. My na dovolených nemáme problém. Ne, vůbec. Vůbec nikdy. Žádný rozepře, my se vůbec neháráme. Takže máme tady klasickou vydatnou polívku. A co je tady zajímavý, tady na horách mají takový rohlíky. Skoro úplně jako u nás z pekárny v Heršpicích. Klasická polívka s rohlíkem. To je rohlík jak u nás v Brně. Neuvěřitelné. Ten náš pan je mák přes rohlíky, jeho tady. Já si myslím totiž, že tady ty rohlíky se naučili dělat v Československu. Při socialistické výměně z Laosu.